To jsem viděla, a že jenom od toho dítěte si to ta kráva nechá líbit, jinak že nikoho. A ono normálně si takhle ten cecek a normálně si to mlíko ždíme do huby. Stálo takhle a cicalo, já neviděla ruku, Ne, tak já viděla jiný obrázek. Tak takhle jak cicalo od krávy z Brna nepřijme. Proč no? No, ale to nezdraví asi. No tak samozřejmě, že to není pasterovaný, tak to není zdravý. A ještě ten cecek má Ale umazaný. to bylo bez tak nějaký Rumun, to přežil. No jo, no to jsou nějaký cikáni, jo. Má imunitu úplně 100%. Možná, že by si chtěl zakoupat. On už by šel, on už by ho obloval. No on cítí jeho pindoura a obloval by. Jsi buzerant. Jak ho volizuje. Ale jak to ty pudy mají No už od jo. narození v sobě. Kouší to To bude Peťka koukat na YouTube. Na YouTube, jo. Ty kozory si tě ani nepohladí, mrňou si, no si pěknej. No jo, pěkně, očkej si, no. Fuj, baku. Nech To je toho nová Fuj, záliba no, teď. teď. A ten vůl stojí a nechá se. To je... Třeba mu to dělá dobře. No si jo, no. Ty kozo malá, no pěkná. No, musíš si nás pamatovat za půl roku, abys nás nesežral. To bude šukatér teda, počkej, když už začíná takhle malý. No, to tam ten je to. Ne, tam ten podívej. Hele, no huby normálně. To snad není možný. Takhle malé. Co ty seš to za erotomana, pojď sem. Ty jsi erotomán. Ty jsi Baku. pěknej kulich, no jo, děkuji se, čukni si k ním. Ty jsi takový. No ale když on byl poloviční před týdnem. No, vyrostne, pěkně se Hrozně. pěkně narostne. No. Včera jsme ho zvážili.